Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme tu novoroční challenge, která právě teďka probíhá. Zbývá poslední den v tom momentě, kdy se na to díváte. Včera jsem se vás ptal, jestli se to vůbec vyplatí netočit, když to vyjde takhle pozdě. Řekli jste mi, že jo, takže to tu máte a snad se to dneska vydaří dobře. Tak, budu dneska hrát tady s tím Golem deckem, kde máme i Double Prince combo, který má být tady hodně silný, protože Dark Prince dostal buff v posledním update a potom tu máme Baby Draka a Mega Miniona na obranu proti vzduchu. Baby Drak tvoří úžasný kombo s tím tornádem a samozřejmě i ten Dark Prince, když se to povede, protože mají splash damage. Potom tu máme Nightwitchku, to už je taková klasika v těch Golem decích, a Mega Minion to samý. Takže jdem na to, ty jedný prohry, co tady mám, si nevšímejte a vrneme se do první bitvy. Takže jsme v první bitvě proti Luisovi Cuyaovi. A dáme sem Prince proti Bandice, měl by to jít úplně v pohodě, možná sem dáme Baby Draka, rozhodl jsem se, že ho tam nedám, protože by to asi neprošlo přes toho Electrovizarda. Snad aspoň ten Prince dá nějaký hit, dal jeden hit, dáme sem Nightwitchku proti Electrovizardovi a jakmile se našetříme na toho Golema, tak ho tam prdnem a snad nám ten push se vydaří. Nightwitchka možná dá hit, super, nechal si ji projít, Betty dej taky nějaký damage. Zad byl docela pozdě, takže docela zbytečný. A uvidíme, co bude hrát. Bude tady když tak zap. Banitka nám něco ubere, ale to nebude tolik vadit. Protože teďka tady bude mít velký kombo. No možná to docela vadit bude, protože nám ubral polovinu taverky, co jsem nečekal. A má k tomu ještě hnusnou peku. A sakra. Uvidíme, jak se tady to kombo teda povede. Má i tornádo, ale pokazil to tornádo do toho golema, což bylo asi to hlavní věc, co chtěl odtáhnout. A teď máme i Baby Draka, snad ten zatapeka umře, umřela, Prince je na věži a super, první taverka půjde dolů. A pokud si teď dáme pozor, tak bychom to neměli prohrát, Banditka nám teďka už neprojde, protože máme víc elixíru v tom Triple Elixir Challenge. Ale málem nám stejně prošla, málem za křik, ale v pohodě. Peka by měla umřít. A musíme si teďka dát pozor jenom na tu peku, banditku. Oponent to asi bude se snažit spamovat, ale měl by to jít v pohodě, bude navíc triple elixír. Takže vidíme, jak obstojí tenhle ten deck triple elixíry. Dáme sem golema. A podle mě ten by to měl defovat hodně dobře. Beti roztrhávají tamhle tu peku. Vůbec oponent nemá šanci a podle mě může jít i na tři, ale dáme sem prince radši na obranu, nebudeme to přehánět s tou agresivitou, dáme sem další Nightwitchku, Baby Draka, ta peka totálně dostane rekt a jo, možná náš oponent půjde na tři, ale nechci nic slibovat, dáme sem i Prince, peka si docela poradila ještě, ale oponent musel zoufale házet fireball na všechno, co jsme měli, 17 sekund do konce. Máme push na obou stranách, takže banditka nám rozhodně neprojde, peka se přes golema nedostane a tohle bude první pěkná hra. Zadneme tohleto a bude to GG. Pěkná první hra, docela se nám to podařilo. 1-0 pro nás, nebo spíš 1-1, protože jsem to předtím pokazil mimo kameru. A vrhneme se do druhé bitvy. Tentokrát nemáme golema v rotaci, což vůbec nevadí, protože stejně se ho nevyplatí pokládat před double elixírem. A začneme proto Nightwitchkou vzadu. Uvidíme, co bude hrát náš oponent. Má Battle Ram, možná tady dám tornádo, protože jinak by to Dark Prince nestihl zabít. Hawk nám asi projde a dá nějaký menší damage. Dokonce se nedostal přes toho Dark Prince, což se docela divím. Necháme to teďka bait. Ten Electrovizard od našeho oponenta byl hodně dobrý, protože zastavil v podstatě oboje. A princeska je navíc stále naživu, což se mi vůbec nelíbí. Bude muset counterovat Baby Drakem. A je to zatím OK, 0-0, nikdo nic, nikomu nic neubral. Dáme asi na dvěčku, ouuu. Budu to muset zapnout.
A snad se ten prys dokáže s ním poradit, uvidíme. Podle mě by měl, i když asi umře. Mušketa si dala jeden hit, ale to vůbec nevadí, je tu double elixír a v tom tkví naše síla, takže dáme golem mu dozadu a on má Mega Knighta. Musíme se na Darkwince, Nightwitchku proti Hogovi. A mělo by to vypadat docela dobře. Teď nám dal nějaký menší damage, ale to nebude podle mě problém. Máme tady teďka docela velký push. Musí hlavně umřít ta hnusná mušketa. Zkusme tam přehodit ještě toho prince. A zap. Možná uvidíme, jestli to vůbec vyplatí. Asi ne, takže jsem to tam nedal. Ale budou mít ready, pokud by tam něco přihodil. A teďka nám projdou ty dva princové. Super, jeho první taverka pojede dolů. Hodím sem takhle golema. Přímo do ksichtu a hodíme za něj i na dvěčku. A možná půjde ten týpek na tři, možná půjde na dvě. Podle mě to úplně vzdal. Good game, well played. A tahle hra byla superová, hodně lehká a to double prince combo, jak sami vidíte, je opravdu hodně silný. Tak jo, půjdeme do třetí bitvy. A uvidíme, kolik dneska těch bitev zvládnem. Vůbec nevím, jestli to stihnu dohrát. Pravděpodobně ne. Takže Legendary Česku uvidíte asi v příštím videu, protože samozřejmě si na to nechám, pokud to vyhraju. Startnout s golemem je docela riskantní, ale přesto jsem ho tam položil. A náš oponent je v menší elixirový nevýhodě, protože chvíli nic nepokládal. A dáme sem Mega Miniona. Potom sem dáme asi Prince, i když potřebujeme se zbavit toho Wizarda hnusného. Takže ho asi takhle přitáhnu. Společně s těma archerkama. A snad ten Baby Drak se s ním poradí. Pokud si bavíme Wizarda, tak si bavíme všeho. Super. Glomajti tankujou. Archerka je taky mrtvá a teď si musíme nějak poradit s tou pekou. To je zajímavý. Dáme sem Nightwitchku. Super. Sice umře, ale Betty by mohli pomoct zabít tu peku. Darkwing si zabije. Dáme sem i prince normálního a teďka to bude hodně zajímavý. Když on má tu hnusnou peku na ten counter, toto bude se zapnout. Za ten prince něco udělá proti DPC. A my si ji budeme muset nějak zbavit. Asi sem dáme takhle golema. Sice ten peka, nebo ta peka nám ji zabije, ale to nevadí. Počekáme, až se zaměří, dáme sem Darkwince. A přesuneme se v takový menší push. Tady tornádem přitáhneme Goblin Barrel na hlavní mezi tím. No, tak jsem ho položil špatně. Takže nic. Ale ta peka je velký counter a counteruje nám ten push. Ale myslím si, že v tom triple elixíru bychom ho mohli uspamovat k smrti. Uvidíme. On tu peku mirroruje. Wow. To je hodně zajímavý. A možná bychom mohli tajně pushnout druhou stranu, co říkáte. Uvidíme. Má skarmu. Ale má i znova peku. Jak to z nich tak obtočit rychle? Chápu, že je triple elixír, ale i tak. Co to sakra je? A má další peku, co to je peka mirror? Je šílený. Ten týpek je hodně šílený. On hraje hlavně hodně šílený deck. A nejhorší na tom je, že mu to opravdu funguje. Já momentálně vůbec nevím, co tady budu dělat proti němu. Že jsme mu skoro nic neubrali. Nedvička snad si poradí s tou pekou vpravo. Uvidíme, jestli zapne ty bety. Pokud jo, mohl by z toho mít dobrý push, ale ne. No, mohl by nám dát velký damage. A podle mě jediným, čím nám ubral, je ten Goblin Barrel. Ale protože my nemáme lock, tak mu to fakt funguje. Dáme sem tornádo na všechno. Zapnem to ještě. Dáme sem Baby Draka proti Goblin Barrelu a teďka ten push vypadá docela slibně. Dáme sem Darkwince. Dáme sem tornádo znova. Dáme sem Nightwitchku. Skarma mu nepomůže ani když je mirrornutá. Zap na všechno. Prince a nakonec nám to prošlo, ale toto to bylo hodně těsný. Až tam triple elixíru jsme ho mohli uspamovat k smrti. Ten Goblin Barrel od něj byl hodně hnusný a málem nám rozbil celou taverku. Tak jo, jdeme na čtvrtý bitvy. Zatím OK, 3-0 pro nás, nebo 3-1. Kvůli tým špatný prohře.
před začátkem natáčení. A uvidíme, jak se nám povede teď. Začal jsem jako první, což samozřejmě nás dává do nevýhody. Vypadá to, že týpek by mohl hrát taky golema, či má Mega Miniona. Ale má Inferno. A sakra. Tornado podle mě od něj byl úplně zbytečný. Ale tak, on si vyplejtval elixír, takže proč ne? Má Graveyard. Takže to samozřejmě golem deck nebude. Nebo neměl by být. Dark Prince a Mega Minion se s ním poradí docela dobře. Nechám to pak být, protože prostě nebudu mít elixír na nic jinýho. Dark Prince by si mohl poradit s tím Ice Wizardem. Jaký ten damage by mohl dát a navíc hitnout taverku, což je úplně superový. A my bychom mohli začít push úplně vzadu, protože bude double elixír. Je to tu, ale má to hnusný inferno, takže uvidíme, jak se s ním poradíme. Máme tady najdvičku, takže beti určitě pomůžou. Má i executionera, což by mohl být menší problém. Tím menším samozřejmě myslím větší. Uvidíme, jak to půjde. Mám samozřejmě zap, ale to taky tolik nepomůže. Dáme ho tam. A uvidíme, jestli ten push něco udělá. Dark Prince sprintuje k vedlejší taverce a povedlo se mu tom dát docela velký damage. Zbývá mu 800 života na té taverce. Baby Draga dá možná hit. Nedal, ale to vůbec nevadí. Za chvíli bude dokonce triple elixír. A ou, já teďka nemám nic moc proti tomu graveyardu. Budu muset tady to asi tornádnout. A my tu budeme muset dát zap proti všemu, ale teďka nám umřel docela dost života. Mega Minion tolik nepomůže a ou, ona možná zničí celou taverku. Ou, sakra. Ten graveyard jsem hodně podcenil, dámy a pánové, ale já teďka nemám vůbec nic. Sakra. Co mám teďka dělat? Nemám žádný velký spell tady v tom deku. Má i freeze, tohle je hodně zajímavý deck, co hraje. A vychází mu to. Má toho executionera, což je největší counter na náš deck. A totálně nás teďka rozdrtil. Musím mu to nechat asi good game well played. Myslím si, že tady s ním už nic prostě neudělám. Má tam to inferno. Má i freeze, to je prostě šílený. Ale vychází mu to. Hrál dobře a hrál líp, takže good game, well played. No tak to byla naše první prohra, vždycky říkáte, že tam nedávám prohry, tak tady máte. Viděli jste, že i Smooky prohrává, jakože docela dost, a máme tady 3-2. To není vůbec dobrý, vypadá to, že to dneska dost rychle projedem, ale nevadí, aspoň jsme si zahráli. Mě to docela baví, takže to je to hlavní. Týpek hraje Hawk Ridera, dal dva hity proti našemu princovi, dáme sem Baby Draka, uvidíme, co udělali to začátečnický kombo. Má Ice Golema, ale použil špatně, takže neodved pozornost toho prince. Ale i tak, podle mě tady tomu bude stačit na to, aby skantroval náš push. Možná Baby Drak dá tak dva hity, ale to není nic moc. A teďka asi začneme tím golemem. Vím, že teďka mu dám prostor pro toho Hoga. A co se dá dělat? Já jsem Dark Prince proti těm goblinům. A sice nám umrál velký damage, ale měl by to jít v pohodě. Dáme najdvičku za toho golema. A uvidíme, jak nám to půjde, no. Zatím to nevypadá úplně dobře. Hlavně nám ta najdvička nesmí předběhnout toho golema, ale dobrý. Ty se má Lightning, ale koukni na ty bety, kolik jich tam je, sakra, co to je? Jak se tam vůbec vzali, to nechápu, ale teďka jsme mu dali obrovský damage a jeho první taverka půjde dolů. A přesuneme se tady doprava. Hezky, rovnou, rychle. Vím, že má gobliny, proto jsem dám toho Dark Prince. Hoga můžeme přitáhnout v pohodě na hlavní. A to budu se asi zapnout, nevím, jestli teďka se to vyplatilo. Ale tak, zničíme mu tu pravou taverku, takže to bude v pohodě. Nechám tu mušketu už projít. A vypadá to, že by mohl jít týpek na 3. Super, tak jo, myslel jsem jednu chvíli, že tady ta hra bude další prohra. Ale my jsme to dokázali otočit, takže super. Dám sem ještě Baby Draka, abych si pojistil výhru. A tohle už je good game,
Well played. Pěkná hra, tentokrát se mi to líbilo. Superová výhra. 3-1 proti Deepkovi s Hogem. A vrhneme se do další bitvy. A nejdřív si otevřeme Crown Česku, když můžem, tak proč ne. Budu mít za chvíli koukám 600 tisíc, což je docela dost. A vrhneme se do další bitvy. 4-2, to není moc dobrý výkon, ale nevadí. I tak docela se mi daří. Dáme na jedvičku dozadu. A uvidíme, co dělat náš oponent. Musíme být v klidu. Má i svoji najdvičku, takže já možná mu tady prstnu toho golema. Řekl jsem, že musí být klidný, ale bál jsem se, že by tam dal svýho golema. Takže jsem tam dal radši mýho jako první. Ale teďka bude mít velký push. Připravený pro nás. A proto tam dám toho baby draka, aby se o to postaral a nemohl před to hodit toho golema. Já jsem zap na všechno. Za ten baby drak to nějak pořeší. A je teďka ve velký elixirový výhodě. A já budu muset nechat toho Mega Miniona dát ty hity do té naší taverky, jinak nebudeme mít šanci tady to udefovat. Koukněte se na to. Má taky prince. A my naštěstí máme toho Dark Prince proti tomu. Oh, tohle bude zajímavý. Dáme sem tornádo, odtáhneme to od té naší taverky. Zap na všechno. Ale dal nám docela velký damage a tím to nekončí, dám pánové, ten princ žije, Lumberjack taky žije. Wow. Sakra práce. Pomněte se na tu elixirovou výhodu, co má, kde to vzal, nechápu. Momentálně musím jít na vedlejší taverku, pokud chci dorovnat nějaký ten jeho damage. A pomněte se na to. Stejně dokáže defovat zároveň. A zároveň pushovat. Nechápu jak. Nechápu, kde bere ten elixír. A daří se mu to. Co tohle bylo za deck, to nechápu, ale T-Pex nás s tím totálně rozdrtil. To musím nechat. Tornádo a vypadá to, že tentokrát na 3 půjdeme my. A tím pádem bude konec tohoto videa. Vůbec se mi to nepovedlo, pokazil jsem to dneska. 4-2. Je to ještě horší než minule, možná jsem si měl nechat ten deck, se kterým jsem hrál jako první. Ale na to už teďka pozdě, utradil jsem za to 2x 100 gemů, nebo vlastně jednou to bylo free, takže utradil jsem za to 100 gemů, nechci to kupovat znova, takže tohle bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo i přes ty moje prohry, na co prostě jsme si zahráli a nějak to dopadlo. Hold vždycky se nepodaří, jak byste chtěli. Pokud jste nový, můžete dát odběr a do komentářů můžete napsat, s čím se hráli vy a popřípadě kolik jste dali vinů. Tohle už ale bude opravdu všechno a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus.